Čus, jsem Šfrýka a dneska další video z dalšího Minecraftu zase s Maky. Čusy. Dneska lidi, jak už víte, přece jenom už je říjen, takový to období těch halloweenských věcí, takže začínají vycházet samozřejmě hororový nový mapy. A je to tady lidi, máme tady novou mapu, která se jmenuje Mothman, neboli v překladu do češtiny motýlý muž. I když teda nechci říkat, ten týpek, co tady za mnou, tak nevypadá moc jako hezký motýlek teda, no. Vypadá spíš jak netopír. No právě, já se trošku bojím toho, co to sakra bude. Tahle ta stůra nás prej bude nahánět, takže to nebude moc dobrý. No, jinak bych jenom chtěl ještě zmínit, že tahle ta mapa je od skupiny lidí, která prostě dělá fakt dobrý mapy, takže věřím tomu, že to bude fakt jako hodně dobrý. Hned Makina otevřela tady teďko dveře a prej, že už nějaký ranger jí říká, aby jsme teda za ním šli někam dolů a hrozně rychle. Jinak si všimni, že tady máme i pavučiny všude možně. To je cool. No, už jenom na začátek vypadá to fakt jako zajímavě. Nicméně, mapa nám doporučovala, ať si dáme všechny zvuky kompletně na 100%, takže trošku se začínám bát toho, že tady budou hodně velký jumpscary. No nic, máme se s ním pokecat, nebo jak to tam je? Ranger Joanna. Dobře, já si to teda v rychlosti přečtu. Co tady teda máme? There's something here in the... Jo, něco je teda v kempu, něco zlého, se jí schválně zeptám. Viděla jsem to minulou noc. Jaj, no to není moc dobrý, no. Okej, co teda viděla? Bylo to Maky velké, měl to velké černé křídla a tesáky. A že to pejně nevypadalo jako člověk, ale jako nějaký motýl. Nebo spíš můra, no to je spíš překladu jako na můru, bych řekl. No a co to teda pak jako udělalo? Pej to komunikovalo, nebo něco s rádiem? Jakože asi komunikovalo s rádiem, nevím. A co teda máme dělat? Prej nemáme hlavně teda panikařit, klasika. Prej ona má nějaký plán, tak jsem celkem zvědavý jako jaký. Máme se prej dostat Maky do nějakého baráčku na rybaření, jo, někde dál, opodál. A prej tam jsou lidi, kteří nám teda poví více. Dobře, okej. Takže budeme zdrhat. Jo, a mám si vzít mapu vodní, máš mapu? Ne. Já si teda pokecej si s ní a na konci tam je jedno tlačítko. Mám. S mapou, přesně. A teda nechci říkat, ta mapa vypadá jako kdyby to kreslo malý dítě, co to je? Kde se teďka nacházíme, prosím? Já vůbec nevím, ale podle mě jsme v tom loď, tam dole jo, vpravo. Jo, tak si říkám. A my se máme prej dostat do toho fishing shack, to je daleko jak hovado. Můžeme si vzít tu svíčku? Asi ne. Dobrý, tady, počkej, pak ještě dole máme něco, musím si mrknout, co tady třeba se dá nacházet, ale tady je konívka. Okej. Okay. Co je tady? Oh. Ukázalo se mi teďko přes celou obrazovku Mothman. To jsi měla už předtím, nebo ne? Ne. Počkej, já nevím, jestli máme jít totiž tudy, anebo tudy. Protože mi se to ukázalo tam na té straně. Co se teda nachází tady, když vylezu ven? Ne, tak my můžeme jít oběma směry, to podle mě asi úplně kompletně na nás, tak... No tak ta hudba je teda pěkně děsivá teda, no. No nic. Je to takový divný. Pokud se vám bude Mějko líbit, tak určitě hoďte like, věřím tomu, že tato mapa možná bude na víc dílů než jenom na jeden, takže napiš tam do komentářů, jak se vám tato hororovka fakt jako líbí. No a samozřejmě se mrkněte na náš merch, co máte v popisku videjka, nebo se mrkněte na můj Instagram, hoďte mi tam follow. Nicméně, házím si první osobu. A jdem na to, počkej chvilku, tam by měly být i menší jumpscary, takže nechoď hrozně moc to daleko. Ježišmarja, dobré. Byla tady brána zatím. Okej, okay. Jakože tak utekla, jo? Jo, utekla, ulítla, běž první. Jo. Já jenom koukám, kudy jdeme. Jo, jdeme zatím asi správně. Vypadá to, že jdeme správně, jo? Tady nevím vidím... proč, ale tamhle dole jsem viděla červený oči. V tom lese. No jo, tamhle v keři, jak kdyby, viď? Jo. No tak to doufej, že teda ty... No, nevyskočej na nás, to by nebylo moc jako dobrý, počkej tudy. Na co to je za cestu? Já nevím, jo tady hele, to jsou v tamhle tom jsou ty oči. Teďko tam nejsou, ale před chvilkou tam byly. Jo, už tam jsou. Jo? Oh! Že to je divný, jak to prostě se tady zahejbe. Ježišmarja. Očekávám ale, že se něco stane, až teda dojdeme do nějakého určitého místa, že jo? Hele, oh, tamhle ne. Nějaká chajda v dálce. Super, ale jak se tam máme dostat? Podle mě tudy. Okej. Okay. Malu. Nevyskoč na nás, z keře, prosím, tudy. Dobrý, ale zatím v pohodě. Zatím na nás teda nevyskočilo vůbec nic. Doufám, že to i tak zůstane. Tudy. Nevím, jdeme správně vůbec? Já teď nevím, počkej, já koukám radši na mapu. Jdeme do houby, to bude jednodušší. Ty jsi blbá. Já tady nechci... nějaký domek. Tady traktor. No tak asi jdeme správně. Tady protože našli jsme právě nějaký.
Co to? Oh! Hráč Vendali umřel, proč jsi umřel? Jo, protože jsem se hrozně moc přiblížil tomu keři. Já počkej, já jsem zase zpátky tam, kde jsem byl. Vydrž, buď teda před tou kabinou. Dobrý. Tam kde jsi byla a já se portnu, jo. Toho baráku, klid, jo. A máme tady čestku, jsou v tom věci. Má kousek. Aha, počkej, já se nemůžu portnout, tak vydrž, Maki. Já to musím doběhnout znova. Jo? Jo, jo. Ty vole, co to bylo? Co bylo, co? Nějaká vrána nebo co? No to tam byla, no. No, to na mě to úplně jumpscarenul, úplně nějaký zvuk jak hovado. Jo, tak to nevím, ona jenom odletěla. Aha, no já jsem prostě jen slyšel, kdyby prostě na mě zařvala vrána jak hovado. To nebylo fakt příjemný. Počkej, co se děje? Mothman has your son run to the light? Jej, co? Maki mi to tady jednou teďko tady napsalo, že mi... Co se děje? Ty vole, počkej, teď to vypadá, jak kdyby ta moje postava se začala extrémně potit, nebo něco takovýho. Už jsi kousek ode mě. Co se děje? Ty vole, já slyším divný zvuky za mnou. Pojď. Maki, ne, mi to zabilo! Zase už přímo zase. Před tím! Vidím. Já se to vykašlu. Jako, já, takže musím teda bejt zároveň i na světle. Ježišmarja, já to vykašlu. Jako, ty tam dojdeš úplně totálně na pohodu. A mě to dvakrát zabije těsně před tím, kam se máme dostat. Takže děláš ze mě srandu, ne? To jsem se jako pořádně dostat nemůžem, že jo? Tady je to jenom jako odpočí divadlo. Podělaná vrána, už je zase... Jo, ty se vyslyšela taky, ale... Já se to vykašlu, tyjo. Proč mám ty jumpscary jenom já? Co to je? To v celku jako líbím. Jo, tobě se to líbí? Jo. Skvělý. Jo, teď zase slyším, jak to je, kdyby se hejbaly stromy. Ježiši Maria, to máme hrát ve dvou, ne? Tohle. A já tady na tebe ale čekám. No to je super, že tam na mě čekáš, ale já dostávám ty jumpscary furt neustále, ty nedostáváš vůbec ale nic. Ale to je dobře, ty točíš, tak je to lepší, ne? Jo, to je já chápu, skvělý. Že chceš, abych já tady křičela. Ty vole, už zase jsem něco slyšel, počkej, chvilku, prosím, prosím, dobrý. Zavři za sebou, jo? No, zavřu radši, no. Takhle tu sekeru tady. Sekera, nemůžu si ji sebrat, kurňa. Ale tady nějaký generátor. Čestku, vem si okay. To ty. Oh, energie, Battle of Water, a je tady dokonce... Summer Musings? Oh, počkej, tady je nějak jako něco sepsaný, co se teda dělo v minulých letech, nebo oh, cože to? Tak čtím. Začalo to... v nějaké teplé letní sezóně, jo? Ano. s nějakým velkým úklidem, prej, jo? Ano. Lots of mod dust... Jo, prej, že nějakých... Ježiš, má nějakého prachu motýlího, jo? Se tady prostě vzedlo. A... Ano. Co dál? Já si to tady musím přeložit, protože to je docela dost složitý zase. Jo, takže teda začalo to teda právě nějakým tím teda velkým úklidem, všude byl teda právě nějaký prach a takhle, jo. Všude teda byly i zároveň teda nějaký ty můry nebo motýly, no prostě takhle. Pak už je tady den číslo 3. To je první den, jo. A pak už den číslo 3. Nevím, co se dělo teda den číslo 2, ale den číslo 3 prej zašli teda dolů k jezeru. Prej tam teda byla ta nějaká stará cesta, byla zaterasená nějakýma stromama. Ano. A tak musel jít přes nějaký metal roof, jo, přes nějakou střechu železnou, jakoby od domu, od nějaký kabiny. No a jinak tady jako píše, že jako jo, bylo všechno v pohodě, nic se jako nedělo. Pak už je tady den číslo 4 a že prej teda zašli do nějakého starého dolu, někde taky níž, jo, to tam taky jsme právě měli na té mapě. Prej, že ještě zároveň teda zamával prej na nějakého toho rangera, se kterým jsme teda právě my na začátku mluvili, ale že si nemyslí, že je viděl, jo, takže bohužel asi nic. Pak už je tady zase o 3 dny později, den číslo 7. Jo, jako v podstatě on tady jako nic moc potom nepíše, že v podstatě jenom jako popisoval ty daný určitý dny, takže nic moc jako extra jako nějaký novinky tam teda nebyly. Nicméně, Maki, tady máš prosím tě energetickou tyčinku, kdyby náhodou si chtěla. Děkuji. Nevím, k čemu bude teda samozřejmě tady láhev vody, ale to nějak teda ještě teda samozřejmě pořešíme, no. OK, mapa. My jsme se momentálně teda dostali podle mě tady do toho baráčku, který je teda kousek pod mým kurzorem, tady takhle jako dole níž, jo, jakoby v podstatě, ano. Když se koukneš na té mapě, tak takový růžový baráček, který je jako nejvíc dole, jo, tak tam jo. Podle mě teďko jsme. My se jo. Máme dostat do Fishing Shacku,
což je teda tam nahoře. Takže předpokládám, že když teď... Extrémně daleko. No, když vyjdeme ven na cestu, tak za chvilku podle mě budeme mít možnost se teda rozdvojit na dvě cesty. Takže bychom měli jít podle mě doprava. Dobrý, jde se to vrnout, Maki, doufám, že tady teda samozřejmě na nás jako nevyskočí někde. Tak jdem na to. Máme tady cinkelinky dokonce. A cinkelinky. Jdeme tudy teda cestou, touhletou cestou. Jo, jo, přesně tak. Tudy musíme jít. Tamhle nahoře? Vidíš tam něco je? Jo, vidím nahoře, no. To je voda. Tak tam nejdem. Aha. Tam. Co když tam tu něco vyleze? No právě, tady jsou odpadky všude, tak jako co to je? Jdem tudy. Jo, to by mohla být správná cesta. Nevím, snad co to jako najdem nějaký jako určitý směr, kudy bychom mohli jít, nebo tak. Počkej, já teď nevím jako kudy... No dobře, no tak já nevím, já teďko fakt nevím jako kudy jdeme, víš, jako... Slyším zase divný zvuky v pozadí, jo? To se mi už nelíbí. Co tady za další baráček? Rychle dovnitř. O, to je ten železná kabina, o který on tam mluvil, nebo psal právě v tom. OK. Co tady najdeme? Další čestka. A další, tady máme nouty. Tady máš prosím ještě tak lahvičku vody a energetickou tyčinku zase ti dám. Ježiš, den 1, 2, 3, 4, 5, 6 a to je všechno. Slyšela jsi to, jak to tady cinky linkovalo? Jo. To se mi moc jako nelíbí, dobře, tak já si to teda v rychlosti přečtu. Dobře, ten týpek tady teda píše prostě jenom jako věci ohledně toho, že chodil teda na ryby, na rybaření a podobně. A jinak tam potom teda psal o tom, že je možná jako paranoidní, ale že se dokonce možná jako něco děje, no, ale no uvidíme, no, to se samozřejmě uvidí jako pozdějc. Nicméně my se teda asi nejspíš nacházíme přesně teďko tady, kde máme, já mám teďko kurzor, takže vlastně těsně vedle jezera, takže už bychom měli být vedle kousek od toho fishing shacku, Maki, podle mě, jo. Okay. Snad už tam jako brzo budem, takže když vylezeme ven, kudy ale půjdem? Ja. OK, pozor, Maki, on je tady ten keř. K němu bych si nepřibližoval. Dobře. Tak ale kudy teda půjdem? No to nevím. Tudy ne, tady máme dokonce nějaký generátor, takže to taky nic. Tak asi to obejdem. Ten keř hlavně obcháze, jo? Jo, obešla jsem. Že by tudy kolem tohohle keře? Tak pojď tudy. No jdem, no. Asi jako jo, protože tam byl ten keř, jo, mě se kolem něho nechtělo, víš? No, mě to jasný. Ale teďka jsme už u vody. Jo, to je to jezero. To je nějaká žába divná. Co to je? Nevím, bejte bou k ní, nechodím. Pacha keř. Proč to na mě to? On to jde za mnou. Hele, tam je ten barák. Máme ho? To fakt? A jo. Říkám, že jo. Cool. Ale teda přiznám se ta... Ježiš, má zase brány. Ty vole, něco tam vy to. Maky, tamhle je zajíc. Na zajíce se nebílej tesák. No teďko zajíc tam u tebe udělal jumpscare menší. Já jsem jenom chtěl říct, že se mi hrozně líbí. Vchodový dveře. Mně se hrozně líbí, jak je v pozadí jako taková mlha. To je taky hrozně tematický. OK, dovnitř. A jsme tady. Dobře, vypadá to trošku jako děsivě. A kdo to je? Janitor Sol. OK, já si s ním teda v rychlosti pokecám. Jestli nás teda poslala ta Joanna, to byla ta rangerka, takže ano. I can do this on, she wanted me to get fish to bait the monster, but... Počkej, ona po něm chtěla, aby získal nějakou rybu, aby teda udělal návnadu na to monstrum. Ale bohužel se mu to teda nepodařilo, protože furt neustále slyší, že to, jako kdyby to přicházelo, že jo. Což se mi nedivím, já bych tam teda nešel. Dobře, jejich plán teda byl, že teda získat rybu. Předpokládám, že mu budeme v tom muset asi pomoct, jo, taková ta klasika. Watch the machine and you make sure the mothman doesn't get in, you need to keep the windows board, cože? OK, počkej, Maki, připrav se asi nejspíš na to, že tady teďko budeme muset asi zabarikádovávat v okna, protože asi on půjde teda chytit nějakou tu rybu, no a on se to příšera se sem prostě bude chtít dostat. Takže připrav se na to, jo, takže jdeme to, ready? Zavřeli se dveře. Máš kladívko? Mám. Dobře, takže koukej po dveřích, jo? Bej, nesmíme... Je! Nahoře! Poničený okna nahoře, jdu nahoru, jo? Jo, v pohodě, běžím. Nesmíme prostě dovolit tomu týpkovi, aby prostě zničil okna.
Ježiš, a to je dobrý, že můžeš takhle opravovat ty okna. To je něco jinýho zase, prostě taková jako miniera, prostě, to je hustý. Dobré. A, nahoře, nahoře. Tady, okay, jo, mám dole. Dobře, the fish are coming, jasně. Jo, on právě ty ryby dostává právě pomocí tady nějakýho generátoru, víš. Což je taky trošku jako jediný. Ježmarja, tady skoro zničený, rychle. Dobré. Jako na jednu stranu by mě docela zajímalo, co by se v podstatě stalo, kdyby to zničil. Jestli by nás tady automaticky hned zabil, nebo jako jak. To myslím nevím. Si, že by to bylo celkem zajímavý určitě, no, ale pokoušet to určitě maky nebudem, ne? No to rozhodně ne. A ta hudba v pozadí. Stěpe. Dramatická. Jak kdyby jsme, nevím, chytali žraloky, to tak jako trošku jo, no, megalodona, viď maky. Jo, přesně tak. Dobrý, ještě dej jedny dveře, nebo dveře, jak okna. Jak čelisti. Jo, jo, jo. A ten týpek ještě, on je takový úplně takový hrozně vylekanej. Koukám, hele, tak ty buď nahoře, já budu dole, jo. To je taky asi nejjednodušší. Pejže a říkal, že ještě kousíček, a že už skoro jsme u konce. Ha, zase se lekl, dobře. Tak, že by konec? Ha! To bylo cool. To znělo jak dinosaurus. Měl spíš připomínal Demogorgona. Ježiš. No, no ne, cool. Jako v podstatě jo. Dobrý, tak já si musím teda znovu teda pokecat, jako co teda teď. Dobře, to bylo teda velmi intenzivní. A počkej, co získal, Kiv? Ne. Maky, my se máme teďko dostat do jiných lokací, do nějaký kejvky. Co jsi zbláznil, ne? No, trošku se to začínám bát, no. OK, počkej, co tady je? You're looking tady for máme the další twins? Čestku pak. Jo, tak se podíváme na to. They are up at the miners, I'll take the path to the old broken bone until you get to the watchtower. Then you take the path to the minecart and the pickaxe. Počkej, my prej hledáme možná ještě nějaký dvojčata? Dvojčata? No, prej se máme teďko dostat, takhle, máme teďko možnost jít do dvou lokací. Buď půjdeme do kejvky, ta je blíž. No. Tam může mít jako příště třeba, jo, protože si myslím, že dneska už asi to lidi ukončujeme. A pak se máme dostat do Miner's Hut, což je teda na mapě, když se podíváš, to je ta lokace dole. Jo. Koukám. Jo, jo, takže jo. Tyhle ty dvě lokace, prej se do nich máme právě nějak dostat. A v jedné lokaci prostě budeme asi řešit prostě nějak jako chytání toho té příšery a v druhé lokaci evidentně budeme hledat nějaký dvojčata ztracený nebo něco takového, nevím, týpek mi tady o nich něco mlel, no. OK, tak či tak, mně se ta mapa líbí, vypadá to velmi zajímavě, velmi intenzivně, hororově, takže líbí se mi to. Pokud byste lidi chtěli do příště nějaké další pokračování, což já si myslím, že na 200% to s Makinou natočíme, dotočíme to kompletně do konce, tak hoďte like a uvidíme se příště. Zatím, čus. Čus.